Takže vážení hosté, teď budou mít vystoupení tady vaše dámy. Takže holky z Kravska budou mít vystoupení. Že se nestydíte takhle kazit dítě, zvláště není mi vaše. Takové děcko nesmí papat všecko na nejvíc do kaše. I vlade, vlastně ne jako cukrovice, se nic nestane. Jsem tam nějaká ta jatka jen, když nepapá jatka bolenýho přestane. When I talk to my friend so quietly, who you think he is, look at what you did to me. Tennis.